jsem v Puerto de la Cruz a čekám na autobus. Tak jsem si řekl, že něco nahraju. Pár dní zpátky, to bylo 6 měsíců, co jsem na Tenerife. A když jsem přiletěl v červenci, tak se nemuseli nosit roušky a pak se to zavedlo asi za 14 dní. Takže už 5 měsíců nebo 5,5 měsíce se nosí roušky pořád. A já jsem ze začátku protestoval a měsíc nebo 2 jsem ji nenosil. Několikrát mě zastavili policajti a buzerovali mě, že jo. A nebo jsem ji nosil takhle dolů a pak jsem si ji vždycky natáhl. Ale ty opatření jsou úplně nesmyslný, že jo. 2 dny zpátky jsem byl na pláži v Las Teresitas v Santa Cruz a pláž byla úplně narvaná, jako úplně totálně. Ne turistama, ale místní, že jo, protože byla sobota. A když sedíte na pláži, tak roušku mít nemusíte a když jdete do vody takhle rovně, tak ji mít nemusíte, že jo, jdete do vody. Ale když půjdete vodou, jak takhle ta voda šplouchá, ty vlny, a vy jdete takhle vodou, tak ke mně přiběhl plavčík a musel jsem si nasadit roušku, protože jdu po pláži. Takže plný nesmysly. A i ve městě, jako to je všude, já myslím, že to je i u nás, já tu situaci nesleduju už. Nesleduju to od začátku ledna. Já jsem na tom úplně ujížděl nebo neujížděl, ale díval jsem se na ty čísla a já nevím, 2 měsíce zpátky, když bylo 15 000 nakažených, tak jsem se díval, že jo, a sledoval jsem to a pak se zavedly nějaký pravidla nový v Čechách a za 2 dny už to bylo jenom 7, že jo, a pak další den 3, jo, absolutní nesmysl, že jo, jestliže tomu virusu trvá nějakých, já nevím, třeba 10 dní, nebo já nevím, já to nesleduju, fakt to nesleduju, třeba to je 5 dní, že jo, když se projeví, tak ty čísla by nešly dolů takhle rychle, že jo. Dalších po zavedení nějakých pravidel by to dalších 10 dní pořád bylo 15 000, že jo. A já jsem si tak říkal, Česká republika má 10 milionů lidí, že jo. A kdybyste měli 15 000 nakažených každý den, tak by to bylo 150 000 lidí za... Koukám, jestli tady mám baťoch. 150 000 za 10 dní, bylo by to 450 000 lidí za měsíc, že jo. Takže za 10 měsíců byste měli 5 milionů nakažených, že jo, a to by byla skoro celá republika, lidi by se začali všímat těch čísel, že jo, jak to nesedí prostě, už se nakazila půlka republiky, tak co, jako. Takže se musí zavádět nový pravidla, jsem si řekl, aby ty čísla byly nižší, abyste mohli takhle jet ve vlnách, že jo. Na chvilku se to zvýší, tak se zavedou pravidla, pak to sníží, zvýší, sníží a takhle si s tím můžete hrát roky, že jo. Ne, že ty kvóty naplníte za rok a lidi řeknou, už na to kašlem, že jo. Už tady chodí security a už koukají na mě, tyhle, že nemám roušku asi nahoře. Ale všechny ty opatření a tohle protahování, že jo, těch nouzových stavů a tohohle a tamhle jsou tady stejně jenom proto, aby se lidi unavili, že jo. Testujou se lidi, jako co všechno jsou ochotní přijmout a hlavně je unavit, že jo. Takže čím díl to budete protahovat, tím více budou lidi dovolávat vakcíny, protože budou chtít, aby to skončilo, že jo. Na začátku všichni říkali, že nechtějí a nebudou se nechat očkovat, ale čím díl to budete protahovat, tím víc lidí to bude chtít, že jo, a bude to přijmout, že jo, protože budou chtít, aby celá tahle situace skončila, že jo, aby se to vrátilo do normálu, ale já myslím, že do nějakého normálu se nevrátí, že to je úplně, všechno se změnilo a s tím virusem se dá teďko hrát, že jo, může se říkat, že tamhle byl nějaký nová verze a mám tady autobus, tak na něj vlezu a dokončím to později. Tak jsem dorazil, jsem Fico de los Vinos a šlapu si do kopce na hostel, kde maluju. A ještě se vrátím k těm rouškám. Já jsem ji nenosil na začátku, protože to je nesmysl, že jo. Stejně jako na té pláži, tak i ve městě máte restaurace a zahrádky, kde jsou plný lidí, kde všichni sedí bez roušky a na ulici se musí nosit. A nebo když jdete takhle po městě, jako teďko já, a nikdo není okolo mě, nevím, proč bych ji měl mít na sobě. A říkal jsem si na začátku,
Když ji nebudu nosit já, tak se třeba někdo přidá a něco se změní. Ale nenosil jsem ji jenom já. Nenosil jsem ji jenom já a bezdomovci. Protože bezdomovci nic nemají a nic nevlastní, tak tím to je jedno, že jo. Ale je strašně jednoduchý nás všechny kontrolovat, protože všichni potřebujeme práci, potřebujeme peníze a ať se nám to líbí nebo ne, tak jsme závislí na systému. Takže stačí napařit velký pokuty a všichni tu hlavu sklopíme, protože musíme, že jo. A policie a tamhle armáda jsou vládní zaměstnanci a ty vždycky půjdou proti lidem, protože by bylo hloupý odříznout tu ruku, která vás krmí, že jo. Když na tom budou všichni špatně, kdyby byla nějaká krize nebo něco, a lidi neměli peníze a byl hlad, tak tyhle lidi budou vždycky mít práci, policie a armáda. Takže vždycky půjdou proti těm lidem, že jo, ale po 2 měsících jsem si řekl i já, že to nemá cenu, protože to se snažím změnit. A začal jsem jít taky, že jo.